Halo. Ahoj. Na zem střídavko. Ahoj. Nazdar, Bobe. Ahoj, Bobe, ahoj. Tak co, vzpomínáte? No ti to ujelo, no jistě. A teď je kvůli tomu tenhle ten cirkus. Jaký cirkus? To vaše střídavá péče. Senátor už ví, že pořídit si o generaci mladší holku a Minčo přináší jistá rizika. Ty krásu. Či je to barák? Mohl by být náš? Je na prodej? Skvělý, tak si ho hoď do košíku, ať nám ho kurýr převeze, jo? A navíc stane se jenom sexy hračka mýho táty. Zpratku jeden! Jau! Podívej se, koho jsi vzal? Jako ženskou, která mlátí cizí děti? Bylo to v afektu, ano? A to platí i obráceně. Co se děje? Nic se neděje. Když osamělá mamča hledá chlapa pro život... Nebo už někoho máš v merku? No to je fešák. Ježiši, pardon, já se omlouvám. Ahoj. Aleši, vy se znáte? A pak Báco. Naschledanou, pane dcera. Takovej bezvadný chlap. A vylíne se z něj svíňák. No a pohodářka Petra, královna marmelád. Koštovat! Ta se dala na biznis. Ale zvládnete takovej objem? Jo. A málem chuděra padla doslova na hubu. Karel? Zasraný! Heloj! Nic mezi náma nebylo. Takže tohle nejseš ty? Tohle se tvojí ženě asi moc líbit nebudem. Selhal jsi? Školácká chyba ho málem stála manželství. Naštěstí v tom byl nevinně. Tak ahoj, Kájo. No a pak tu máme děti. Tati? Ano? No co je šprcka? Pro které je škola na prvním místě. Někdo nějakou otázku? Ale trošku to může nabourat vášení pro tanec. Táta může tančit s váma. To bych chtěla vidět na vlastní oči. Taky si myslím. K radosti všech, samozřejmě. Vašku, prosím tě. A že první lásce. Snad tam aspoň řekneš, jak se jmenuje. No. Albus Brumbál. Ježiš, co to je za jméno, ty ho znáš. Holt není nikdy přáno. Ty si vážně myslíš, že tě nechám 17 letech vedete s klukem v maringotce? Ty jsi jako Franková. Všichni jste akorát proti nám. Takhle, tohle to na mě neskoušej. Vždyť odmaturuj, dostaň se na vysokou školu a pak se tady o tom můžeme bavit. A když do toho jsou všechny děti ve střídavé péči, tak to může být pro ostatní pěkně matoucí. No teda, vás tady je. To ještě jsme všichni. A vy jste byla teda? Já myslel, že otec jste vy? Johana a Elišky, to jsou ty děti, co jste viděli předtím. Ale Martiny s Vaškem jsem taky otec, ale ne bio. No, jsem ti to vysvětlovala. Bio. No, bio nebio. Je to ty... trošku složitý, no. Na mě jo. No, tak hlavně nepij tolik. Prostě nech to. No ty vole. Prostě život v naší rodině je pořádnej rock'n'roll. Zkoušej nebo co? Ježišmarja,